8 pointů a na nich konkrétní ukázky aktivit škol podle oborů, příklady inovace ve vzdělávání a ukázky prací žáků. To byl třetí ročník Vysočina Education Festivalu, který druhý říjnový víkend hostil City Park v Jihlavě. My už organizujeme po třetí Vysočina Education Festival, a to poprvé s cílem široké veřejnosti zpřehlednit, jaké obory se dají studovat na středních školách v kraji Vysočina. Vystoupil písničkář Tomáš Klus, k vidění byly ukázky 3D tisku, expozice hodinářů, ukázky kadeřnické práce, simulátor zemědělských činností, termokamera nebo módní přehlídka. Pro návštěvníky letošního Vysočina Education Festivalu jsme nachystali tištěný katalog, který pomůže s výběrem střední školy, jelikož tam je přehled jednotlivých oborů a seznam míst, kde se dají studovat. Tento katalog je velice úzce spjat s webovou platformou studujnavysočina.cz. Pro příští školní rok chystá kraj Vysočina otevřít novou třídu zdravotnického oboru v Pelhřimově. A s ohledem na záměr posilovat všeobecné středoškolské vzdělávání se má na Vysočině rozšiřovat síť lycejí.